Takže čau, já jsem Hanina, budu dalšího videa a dneska je to prostě takový naskoušku, jestli vám bude vidět vůbec co chce 2014. Takže já myslím, že můžeme jít na to. A jo, jdem si zahrát, já půjdu asi za Brazílii. Ano, ano, vylepšíme. Tak, můžeme si myslím jít na to, vyhrajeme to všechno určitě. A bude takový další let's play, protože je tak. Protože prostě můžu. To. To už je možná reálné. Krása, nevím, jestli vám, doufám, že ne, protože jsem na to. Takže docela se to daří. No, dobrý, tak ne. Takže bráka je to byly za mě komplikace, ale to nevadí. A já jsem to tady nechal dělat, takže děkuji za bráka. Takže zase to mější komplikace. Ano, ale krásný gol hned. Já si myslím, že nás nechci porazit nějaký jiný stále. A to bylo. Můžeme nějak porazit. Když to tam. Tak si tam. No, asi. Takže to ale je na čáře. No, tak máte čáře. To se nedá. Ale tak. Postan, že se nemůže poradit. My jsme Brazilianovci a to je lepší. To vyhráváme, určitě to máme už, Myslel na to. Tak teď se pomstím. Neměl. Měl jsem uposlechnout. Dostaneš ty. Dávám a někdy to zase docela failím, tak jako. Ne, ne. To bylo trochu zvoná. OK.
bylo prostě, ale... No, ano, zasa. Nechceli tam milionkrát, ano. Já mu ještě naskočil, aby se ho tam udělal. Ano, ano, ano. Já jsem dneska podříval, ano, ano. Proč? No, to jsem tak ten dostává. Já jsem to podříval. No jo, no, nebreč, nebreč. Nebreč. Ještě ti nakopuji, nebreč. Nebreč, nebreč. Nebreč, protože jsem tam úvod. Postupujem prostě. A i Španělsko. Kdyby mě to rozhodne, tady to je docela velký čtyř. No dobře, tak vyhrávám vás. Takže si můžu pozdržovat. Ano, takže krása, zdržujem si ho tady. Jo, zdržujem, dobrý, já už jsem se ale jasně napadlo. Ano, takže jsme se tady pozdržovali, si můžu pana palec napálili. Ano, je to je Kolumbia, nebo tak něco. Jo, dobrý, je to jo. Krása, to je tam zvolně lepší. Já prostě dělám srandu. Ty si ho dám zlou, tak mi musíte dát si zlou. Ano, ano? Ano? Ne? Šup! No? Doufám, že mi to dislike dá. No, to si. To bude lesí. Když ho dám znovu, tak mi dáte dostalku. Doufám, že ho dám znovu. Teda. A docela tam to vyšlo. Nemyslíš to vlastně, když mi vám nakonec si dal. Krásně, tak takže tak mi dejte 7 lajků, jo? Děkuju vám za to. Francie, to je ten. Jo, to je ten zubák, jo. To nemohla. I on mi krása. Dneska prostě vážně říkám, hurá, ano, proč, ale OK. Ano, OK, KO. Teď říkám, OK, KO. Jo, jo. Naj, naj, naj. Nosím. Thank you.
Jo, mám to. Já jsem to vstavil. A máš to šindrý. Jo, ty má. To tak to vyhraje. Jajajaj, ale no tady proti pan Persí. Pečka. Dobře. A to je za tři. Ale tohle je hezčí pohled, toto, ano, tohle to je hezčí pohled, první místo, takže já myslím, že to bude všechno. Pokud se vám video líbí, určitě tam šlehněte like, a komenty, těším se na hlas, a odběr, za odběr jsem moc rád, máme 75, myslím, ano, a jakože do nového roku, což se myslím nepovede, ale to by byl nejhezčí dárek novýma roku, by byla stovka, ale což nevím, no, ale takže to bude všechno a ajojky.